30. A v sajtu, sajtu. Mám málo v tom sajtu. Pa. Mám málo, ten Virgil musí chcípnout. Probíte tričko, no? Oholený a tričko. Nice. Tuk nebršel. Beru. Tu má 11-4. Jdem z prvej bečko pod zjábebkom. Pojďte rush, ten main. Já tam vystrelím a pridám se k vám. No a je to Ačko, však tam boli úplně nic tam tieklo. Tak to a... Koko, to jak ma napadlo jíst takto zčupený. Jeden je v psajtu, jeden je v psajtu, prostě psajtu. Ty, on je tam pustý, no. Tak to otevře. Mozgové bunky jsem si zabil včera asi. Easy. Ty vole. Nice. Ace. Chlapci teraz musí jak pičovat. Marve. Já tě vidím, já tě vidím. 16 kill. Musel být teda zakrýt pěkně. Prostávám potahám. Let's go!